Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Válka skončila, i Knurval jsou našimi vazaly. Já jsem se před chvilkou koukal vlastně, jakože k čemu je to vůbec dobrý. Tak v podstatě jsme to měli tak nějak jako, jsme věděli, o co go. Jde o to, že i Knurval jsou našimi vazaly, mají s námi společnou diplomaci, tedy nemůžou sami dělat nějaký diplomatický kroky. Jakmile my vyhlásíme někomu válku, oni automaticky se k nám přidávají. Jakmile někdo vyhlásí válku nám, oni se automaticky k nám přidávají. Takže nemají na výběr. Vazal se může stát po určité době, která je 10 let, součástí našeho impéria. Musíme mít snad nějaký s nima dobrý vztahy a hlavně to stojí hodně influence, jakože hodně influence. Takže to uvidíme, jak to bude probíhat. Zatím ty vztahy s nima nejsou příliš dobré. Nejsou lojální, no. Takže budeme muset nějakým způsobem zlepšit. A sakra. Jedna věc, na kterou jsem se nepodíval, a to je ten poslední patch, co vlastně přinesl novýho. Teď už koukám, že tady jsou určité změny, jakože tady se konečně zobrazuje automaticky ta síla těch impérií, což je super tohle, to se mi líbí. Takže v podstatě jediný dvě opravdu silné říše jsou Kvesibor a Kvefos. Kvesibor a Kvefos. Kde je Kvefos? To byl teď někde tady, ne? Nebo dole? Kvefos. Kvesibor je tady. A Kvefos byl někde... Tady je. Haha. Takže tohle impérium a tohle impérium jsou silnější než my. Jediný. Jinak ostatní jsou buď to slabší, nebo jsou na tom stejně. Většina teda je na tom stejně. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Hele, kdo je nejslabší tady? Pirák. Co to je zač, pro boha? Pirák. Je, ale já nechci, abyste mě takhle přesouvali. Já chci jenom tady přesunutí na tu mapu. Iknurval, jasně. Pirák a Sirgok, ty jsou tady někde, jsem je viděl, ne? Tady jsou. Což je všechno daleko. Jinak z našich nejbližších přátel či nepřátel, no, řekněme sousedů, Obadínové. My máme už jenom plus 4 s Obadínama. Wow, to jde hodně rychle do háje. To jde sakra hodně rychle do háje. S Raltekama máme 27. Počkej, my tady nemáme... My s nima nemáme ambasádu. Oni to vlastně změnili, jo, to si myslím, že pamatuju, že oni to změnili, že tam není, že už zrušili ambasádu a je tam něco jiného. Co tam sakra bylo? Je tady teda víc možností uzavřít hranice, aha. Offer trade deal. Je tady něco novýho? Tady nic novýho není. My se mu potřebujeme s někým spojit. Obadínové, tam to jde do háje trošku. Jediný, v čem by to bylo fajn, je to, že Raltekové jsou s Obadínama rivalové. To znamená, ten vztah není zrovna úžasný. Huskové, ty snad budou mít práci s Holy Windar. Jak jsou na tom Huskové? Ne, sakra. Hele, tady máme furt ambasádu ještě. To bude bugnutý určitě. Oni zrušili tu možnost té ambasády. A nám tady zůstala furt. Takže to bude bugnutý. Raltekové. Ekvivalentní síla. Oni jsou kolektivy fundamentální, 11 planet mají, 127 populace, ty kráso, oni jsou docela rozlezlí, my máme jenom 7 a 65. Hele, my musíme zapracovat teďka
Vztahy necháme vztahama, protože kdyby se náhodou ty Obadinové rozhodly na nás zautočit, myslím si, že je dáme. A to nebude zase takový problém. A my se teďka musíme zaměřit hlavně na rozvoj. Trošku hodně se musíme zaměřit. Tuhle tu flotilu spojíme. Co se děje? Holy Uindar Principality a Shapta Galactic Union mají defenzní pakt. Oh. They will now defend each other against all foes. Hele, my bychom... A počkejte, další. Kvesibor. Defensive. Všichni teďka budou uzavírat defenzní pakty, protože to je novinka. Já jsem to poprvé od peče otevřel tu hru. Kde jsou ty Realtekové? My bychom s nimi mohli mít defenzní pakt. Form defensive pakt. Aha. Mm-hmm. Base. Worry. Sakra. S nima nemůžeme. S nima nemůžeme. Můžeme s huskama. Cordial. S nima nemůžeme uzavřít defenzní pakt. Jak to, že s nima nemůžeme uzavřít defenzní pakt? Možná, že jsou v alianci. Můžeme s někým ještě uzavřít s Obadinama? To asi těžko, že? Ne, nemůžeme s nikým, to je škoda. Nevadí. Všichni uzavírají ty pakty, non-agresivní pakt. Počkej, ale tam to musí sakra nějak jít přece, ne? Jsou species. Počka. Možná fakt musí mít člověk nějaký super, super mega vztahy s nima, aby... Já bych se chtěl spojit s Raltekama totiž. Já nemůžu ani jeden pakt s nima uzavřít. Potřebuji zlepšit ten attitude. Možná bychom jim mohli dát... Shit. Research agreement. Ono to bude ve výsledku jedno, protože oni jsou určitě daleko na tom líp než my. Co se týče... Ale to by šlo, co se týče výzkumu. Takže si myslím, že tam by to asi bylo jedno, když jim nabídneme náš výzkum. Tak co? Fair deal, jasně. Star charts, jasně. Ale co to tady tohle z toho? Crystalline entities. Pošleme tam flotilu. Tady hra bude vyskakovat milion tělencích hlášek. Pošleme sem Crystalline Entity, na Crystalline Entities flotilu, aby si s nima poradila. Aby získala taky nějaký zkušenosti. Kdo vede tuhle flotilu? Tron. Tuhle flotilu vede Clan Drax. Jasně. Jo, mimochodem, zapomněl jsem teda, když už jsme u toho, kde to máme. No, tady to máme taky. Tady jsem se chtěl pak podívat teda ještě. Ale... Na to, Pendrak. Pendrak to byl. No ještě tady je Faragulek. Tyjo, Ostrusovi už je 89, to je dědula. Pendrak, to snad není ničí jméno, ne? Já myslím, že ne. Darilian od Darlona. A vědecká loď. Enterprise se vydá tam, kam se žádná jiná loď předtím nevydala.
Wow. Pirák. Brugan, Pirák, to mě nezajímá, tyhle ty. Ježišmarja, wow. To je věcí tady. Tak, hele, dobře, jdeme na to, jdeme na planety. Jdeme na planety, musíme totiž budovat, stavět a vylepšovat. Protože máme minus 9, pro boha, minus 9 energy kreditů. Takže jedeme sem, upgradeovat 100 influence, wow, shite. Já potřebuji zvýšit influence. Postavíme to, to se nedá nic dělat, postavíme to. Hele, proč je tady minus 1, minus, minus? Proč se tady zmizelo, zdá, že tady zmizelo spousta budov. Proč je tady jenom jedna. Co se tady děje? What the hell? Co se stalo? Happiness, minus 9, oni nejsou happy. Proč nejsou happy? 41 happiness. Proč nejsou happy? To se mi tady nenapíše. Happiness. Slaver allowed, minus 5%, collectivist reží minus 10%. Shit, oni se mi začínají bouřit, ale. Dá se zvednout něčím happiness. To já vím, že tam byla budova. Ah! Monument to Purity. Výborně. Postavíme. Tak. Ten postavíme. Koho tam přesuneme? Tebe tam přesuneme třeba. A necháme tě tady. Ale to vlastně možná nemusí být populace. No, uvidíme, jestli tam musí být populace. Tady, co pak se děje na Omikron Persei 8? Na Omikronu... Odemkneme tohle. A... zase influence. Já nemám influence. Já jsem bez influence. To je špatné. Myslím, že tady je to najednou šedivý. Oni to změnili zase úplně ten styl toho upgradeování taky. Můžeme někde něco postavit. Tady můžeme postavit laborku. Postavíme laborku. Tak. Gekoler. Gekoler, tady se staví populace, nebo tady vzniká populace, dobře, možná tam postavíme spaceport, aby tam jsme postavili tu orbitální farmu. Jak jsme na tom s naším sektorem? Sektor. Sektor nám přidává hodně prašulí, hodně minerálů, to je fajn, dobře. Tohle to byla ta planeta, jo, ten Gekoler. Jo, to je ona, to je ta Gaia. To je Gaia. Tak, tohle to budeme potřebovat nějak spojit, i když úplně nevím, jak ještě. Protože další Frontier Outpost si nemůžeme dovolit. To je těžce na prd. Věda je na tom hodně špatně. Věda, tu budeme si nějak podpořit, tu vědu, já nevím, ale jak vůbec. Možná budeme muset prostě postavit planety. Ale a na Kirillu jsou taky jako smutní. Co jsem se nekoukal? Happiness 64. Wow. Proč je tak nízká ta happiness? Proč je tak nízká spokojenost? Vždycky přijde nějaký patch a mě to rozbije totálně celou hru. Hele. Aha. Mě tady vznikly frakce. Shit. Blbej patch. Pitomej patch. To tady minule nebylo. Ach jo. Faction support, tyjo, s frakcema jsem se ještě moc nesetkal, měl jsem jenom jednu a tu jsem násilně potlačil, takže to bylo v pohodě. V jednom... Na Kluxaredu. Tyjo, to jsou ještě... Jo, oni jsou všude, sakra. Tahle ta frakce. Malcontent slaves, takže oni žádají emancipaci. Interstellar Railroad. Slaves organized smuggle several enslaved posts out of our empire.
Oni pašujou populaci z našeho Dominia, což je nepokoje otroků, revolta otroků. Nepokoje, násilné davy, radikalizace. Shit. Regulate this demand. The pops in this faction desire a slightly more comfortable life. Oni tyhle si chtějí být volní, tyhle si chtějí regulovat otroctví. Tohle je daleko teďka silnější frakce, která má daleko víc požadavků, nebo má větší zastoupení naší říši. A nemá zas tak obrovský požadavek, kdežto tyhle si chtějí být volní, což se mi moc nelíbí. Takže hardship worsen liking and working condition for troublesome make an example. No, asi 15 populace tvoří frakce. No, takže my máme buď to možnosti, jak spravovat tuhle frakci, buď to máme tvrdý přístup, kdy jim zhoršíme život a pracovní podmínky těm, kteří dělají problémy, že jo, abychom zlomili jejich ducha. A nebo tady máme, že z nich můžeme udělat exemplární případ, který teda nemůžeme použít. Počkej, takže regulated slavery. My můžeme totiž policies slavery. Můžeme vydat regulated slavery. Víte, co je ale strašně zajímavý? Protože já nemám žádný otroky. Abych chtěl otroka, tak musím dát tohle. Já... Počkej, počkej, počkej. Sakra, co dělá Senjinův sektor? Ne. Fikun. Wow. Takže Senjinův sektor. Takže díky Senjinově sektoru. Wow. Který tam zavedl otroctví. Z ničeho nic. Ty vole, na všech planetách zavedl otroctví. Wow. V tomhle díle se to asi příliš jako nestane, ale Tidarulek, guvernér Tidarulek, mě začíná trošku mírně štvát. Problém je, a to je zase další nedostatek hry, je špatná možnost ovládat ten sektor. Já tady fakt nemám, jak ten sektor ovládat. Já mu nemůžu dát směr, kterým... Jo, můžu mu dát, aby si soustředil na tohle, na tohle, na tohle. Ale já mu teďka nemůžu přikázat, hele, vykašli se na otroctví. Tak, budeme to muset změnit. Ne, změníme to na jenom cizí lidi, na jenom cizí rasy. Tak, jenom na cizí rasy to změníme. Protože přejete si změnit otroctví pouze na cizí rasy v našem impériu, jasně, nebudeme moci změnit tento postoj na 10 let. Tahle vyhláška bude mít následující efekty. Umožňuje zotročení druhů jiných než je náš v našem impériu. OK. Dobře. Slave procreation. We can decide if slaves should be allowed to procreate or not. Jasně. Budeme muset otroctví trošku zmírnit, vzhledem k tomu, že teda Senjinův sektor se... Což mi taky takhle prostě z ničeho nic hodilo do mínusu ty energy kredity. Protože, jak jsem se tam koukal, tak ta... Oh! Oh! Oh!
Co tady dělají? Jedna celá devět. Wow. Shit. Budu muset poslat flotilu asi. Pokračující interakce mezi kolonisty a tím cestujícím lesem nebo lesy na mikropresi odhalila, že stromy vlastní jakou jakoby inteligenci hromadnou. Tohle se mi strašně líbí, že to prostě nebylo jenom jako hele, tabhle les, jo, cestuje, tak buď uděláme tohle nebo tohle, nazdar, všechno, konec. Protože to furt prostě dál pokračuje, jo, jako furt ta hra ukazuje, že na té planetě je prostě nějaký život, jsou tam nějaký kolonisti, někdo tam je a mají nějaký problémy a něco musí řešit a tohle. To se mi líbí strašně na tom, to se mi strašně líbí. A přizpůsobili se naší přítomnosti a jdou si svojí cestou, aby zamezili poškození našeho majetku a kolonistů. Vlastně majetku kolonistů. Dobře, tak to potěšilo kolonisty. Tohle by mě zajímalo, co se tady děje. Co tady jako ty huskové. Hele, kde máme druhou část flotily? Oh, shit. To je až někde tamhle. Do prkínka. No, tady máme dva destroyery. Dobrý, no. Ani tyhle si zem ještě se nepřesunuli, protože no, já sice hraju 22 minut, ale to bylo spíš tak zkoumání toho, co se vlastně všechno přihodilo tady. Během toho peče, což toho bylo docela dost. Jasně, postav to tam, hele. 2-4! Šíju. Co ta flotila tady jejich? To tam prostě sedí. Nesedí, my to máme zapauzovaný. Už zase někam jdou. Kam jdou? Kometa, nic se nestalo. Jdou na Irvolta. Ne. Jdou dál. Jdou k Obadinům. Ten pohyb se mi zdá pomalejší tý flotily takhle v tom. Běž sem. Musíme začít tady budovat, konstruovat. Co ty tady děláš? Ty tady nic neděláš, že jo? Hele, ne, uděláme to takhle, protože tady chci postavit všechno. Tak. Hele, přišla nám zpráva. Už se to děje! Už se to děje! Proto tam posílají tu flotilu. Raltekové si přejí vyhlásit válku Obadinům. Co je tohle z toho? Počkej, a jak to, že my máme, co to je, proč se nám to takhle zobrazuje, nebo co se děje, ten peč? co je tohle to? Jasně, tady jsme my, ty jako souhlasej, my jako asi, jako V, jako Victory, nebo já nevím, Iknurval, co tady se do toho perou Iknurval? Tooltip, já chci. A, Warscore. Humiliate Obadin Combined Nations. Seed Planet.
Jo, to jsou jako, a počkej, nejsou to jako, že co my získáme. Počkej. To je možná od, no jasně. To je Raltekama navrhnutý rozdělení, vlastně, když zvítězíme. Zovod, Solbhor. Sede máme my, ne? Sede planetu. Máme náhodou Sede my planetu. Dobře. A tímhle s tím uděláme co? Proč Iknurval mají dvě? Osvobození planety Kongram. Obadin, Odaka, to je hlavní planeta, proč mají... Hele, proč ne, bude sranda. Proč ne? Můžeme to zkoumat, jak chceme, ale z tohohle, co tam napsali, se evidentně toho moc nedozvíme. Nevím úplně, co přesně, co znamenalo. Podle mě to jsou váleční cíle, který vlastně získáme, vzhledem tomu, že my máme vazaly, oni mají taky nějaký ten cíl, že jo, my dostaneme tady tu planetu, co jsem tak pochopil, nebo ten sektor, Obadinové tam, teda Iknurval taky něco tam měli, jakože se osvobodí. A ta válka je proti celý Propitious League, což je bomba. Tím pádem, kam zmizli Obadinové? Ne, ty zůstaneš hezky. Ty budeš se muset vrátit na Rumzir. Teď otázka. Když jsme ve válce teďka. Jsme ve válce i s Zuskama. Ne. Počkej. Já chci vypovědět ten civilní... Buď to ta hra ještě nedoběhla do toho stavu, že my jsme s nima ve válce, anebo nevím. Každopádně, tady tohle je teďka hodně bezbraný. Tím pádem naše flotila by měla možná zůstat na Omicron Persei 8, aby byly tak nějak na půl cesty. Druhá flotila, která je tady neskutečně vzadu, musí jet na Birzu, no, ale okamžitě. Na naší domovské planetě okamžitě začneme stavět destroyery. Jakmile se podíváme, zdali pak nejde něco upgradeovat ještě. Railguny ne, nic jsme vlastně nevynalezli, ale nový štíty máme. My máme nový štíty, tak to je krásný. Akorát mám okej neblahý pocit, že nám asi nebude stačit. Bude nám stačit energie. To je superový, takže se nám zvedly štíty na 300. Dobře. A to samý u Aurory. Ne, tenhle. Save, jasně. A tady taky upgradeujeme. Tady neupgradeujeme. What the hell? Proč má minus 7? Oni museli změnit staty u nějakých těch modulů. Protože najednou to má minus 7. Ty korvety. What the hell?
Počkej, když máme dva štíty, no tak stejně nemůžeme to, což je kolik? 100 štítů. Když budeme mít... To taky nedáme, ty bláho. Ta loď to prostě nedává. 75. To už vůbec nedává. Může mít jeden štít. Maximálně. Jeden štít 75-kovej. A nebo můžeme změnit... Nemůžeme. Můžeme utility, no to je dobrý, bude mít jeden weapon slot, tak ničemu. Takže, počkej, 75 a kolik to mělo předtím? Předtím mělo 100, jenže to oni změnili, že jo, tu power, takže by to nešlo, tohle 100. To je v prdeli, to vám teda povím, to je špatný. To je špatný, tam dáme ten levnější, ano, 75 kový štíty, to je v háji. Dobrý, build. Nighthunter, zlevnilo se to teda, koukám. Dva Nighthuntery a na Dexalonu taky a jedna korveta. Stavíme. A tady mají huskové flotilu. Raltekové vyhlásili válku, dobře. Naše flotila jede extrémně pomalu. Huskové to zase zabalili a jedou pryč. Ale my s nima nejsme ve válce furt, to je zajímavé. Hihi, možná až zautočíme. Možná oni vůbec netuší, že jsme se k ním přidali totiž. No, ale to už bude pro dnešek všechno. Poměrně ze začátku taková jako pomalá epizoda se změnila docela zajímavou ke konci, když jsme se přidali k válce tady Realteků proti Obadinům, přesně tak, jak jsem předpovídal. Trošku mě děsí tahle část, jakmile se přidáme, jakmile zautočíme proti ním, tak on se bude docela nechráněný. Nemáme tam ani žádnou defenzivní platformu, nic. Nemusí nějak vyřešit. Nemůžeme mít rozdělenou flotilu, oni mají 1900. Musíme tu flotilu buď to spojit, anebo bojovat někde u stanice i vylákat. Ale mají stejný pohon jako my. Tihle naopak, ale Obadinové, myslím, že mají jiný pohon, protože tady mají stanici na červí díry. Takže to bude zajímavý, jak to bude probíhat. Nicméně, pro tentokrát je to vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. Flotila se blíží, paráda. A my budeme zase pokračovat někdy příště. Shit! Na Romzir, útočí na Romzir. What the hell? Jo, to je jich konstrukční loď. Obadinu. Ha! Tak začíná válka zničením konstrukční lodě. A už jsme ve válce? Ne, stále nás to neukazuje jako ve válce. Zajímavé. Ne, furt ne. Dobře. Tak jo. Tak čau.